Koukneme na nějaké inzeráty. Šedesátka za 40 tisíc? Hmm, to můžu zkusit zavolat. O, tak, než někdo přijde, tak ať to vypadá trošku. A? Ano? Souhrada, dobrý den. Já jsem se chtěl tady, jsi našel na bazoši 60 za 40 tisíc? Jo, ještě furt stále je na prodej. Tak to je bomba, tak já bych dojel. A je tam nějaké vady nebo něco? Ne, jenom kosmetika. Jo, tak se uvidíme. Super, dobré, naschle. Jo, tak to je ono. Jo? To vypadá dobře za ty peníze, jako jo, vidím Jo, jako tu... jenom prostě to není ještě umyté. To je bomba. A... Je krasavé. No a co tam je teda špatně, protože za ty peníze to je masakr. Jo, šik, jak vidíte, tak je to úplně v pohodě tady z strany. Ja, jak tady jste strany? Víte, no, tak. No to si děláte srandu. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využíváno jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný najezd kilometrů a další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na CarVertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau Honzo. Ahoj Lukáši. Jak se máš? Dobře. Vítej u mě ve studiu. No, já jsem strašně rád, že jsme tady vyrazili, protože je to tu mega utulné. Jo, je to tady takový příjemný. Ten si se mi líbí. Jsi na pofel u vína? So. Budeme tady spolu pít víno? Víš, co by se stalo, kdybych si dal jednu skleničku vína? Ne? No, podle mě bych tady běhal, kámo, po tom stropu. Mko to odřídí, co se může stát čtvrtýho. Já jsem já jsem Emkem nikam nejedu. Dneska řídil moje auto a nenaboural ho, takže to je dobrý. Výjimečně. To je, teď už můžeme říct, že když mu půjčím auto, tak bourá jenom v 50% případů. Každopádně halu halus, vlastně tady Mko, a my jsme se dneska sešli proto, protože se jdem pobavit o tom, že konečně začínáme točit Drift Projekt. No je to lež, ale chtěli jsme mít clickbaitový název, nebo bylo to mít clickbaitový název. A ve skutečnosti Drift Projekt ještě nezačínáme točit, nemáme ani auta. No a... ale, auta se, víš, já jsem ti poslal Scénář, víš, že auta budeme v prvním díle losovat, protože jo, vlastně. Počkej, než se k tomu vrhneme celému, tak jde, já nevím, jestli ti třeba taky někdo psal, ale mě třeba, nevím, 30-40 lidí psalo, hej, vy jste se s mentem pohádali, vy už se nebavíte, nebo co se děje. Hele, mě lidi psali, že jsou vlastně rádi, že už spolu nenatáčíme. Tak já jdu do domů. Ne, tak uh, já jsem samozřejmě chtěl mít, uh, jako psali mi, že bych měl mít tu čest prostě jako s ostravským Barrelmajstrem, nebo jak, jakže to je vlastně teď tvůj nickname. <laughs> uh, Barrelmajster už teďka podle mě tolik nefrčí, ne? Ale frčel to. Vyště, já jsem si všiml, že když jsme začali jakoby používat to, že jsme Barrelmajstři mm. a máme vlastně i ty sudy reálně polepené jako Barrelmajstr, máme i designy Battlemeister, tak už to vlastně některé lidi nebaví. Dobře, zpátky k drift projektu, takže my bychom ho chtěli natočit, ale um, vlastně ono to bylo pod takovou jednou podmínkou, že, kterou jsem dal Lukášovi, že by bylo fér, kdyby přepsal E36, kterou jsem mu nechal. A Kvart, on už jí... Jak dlouho co jsme vydali to video, když jsme u toho? Jaký video? No to, je, to, bylo, to, bylo, poslední video, když mi prodal 36. Jo, že? to je pravda. Podle mě to je jako. Dlouho. Jako reálně se bavíme o tom, že Drift Projekt netočí na třeba dva roky? Kdyby to byl nějaký právník, který dokáže napadnout to, že prostě se prodalo auto a nebylo přepsané. Ne, počkej, rok počkej, a půl. Není to, tak, to tak hrozné, je to rok. Okay. Tohle je poslední video, ne? No, ale to ukazuje rok, když to rozklikneš, tak to bude třeba rok a půl. A nebo už bylo reálně tvoje. 13.5. To je pravda, že vlastně mi ho vlastně jako by prodal. Jak jsem ho dal no, předtím? Musíme probrat hodně věcí, ale dobře. Pojďme teda k tomuhle. Ano, nepřepsal jsem 36 už konečně bojí budem se Za kolik jsem, za kolik čestku? prodal vlastně 36. Já si to nepamatuju. A to bylo třeba 40, 50, to něco Vůbec. Tak... Třeba 10 000 korun, podle mě. <laughs> Fakt? No jasně. A ty ješ... jsi... Honzo, ty jsi vexlák. Ne, jako bylo to třeba 10 000 korun, a který jsem pak ještě ani nezaplatil. Co, a pak jsem mě ještě nechal platit pojistku. <laughs> co, to, co si to tu vymýšlí ten člověk? A... Počkat, stop, stop, stop. Ne, v podstatě jako... Zloděj, no. Zloděj. <laughs> dobře, dobře. Uh, já bych teďka vrátil tři hodiny zpátky, když jsi tady vexloval do MK, že chceš od něho koupit piano. To je pravda. Uh, za co nejméně peněz. No, ne, tak ale zač... ne, nekoupil jsem 36 za 10 tisíc korun, <laughs> <laughs> ale reálně ty tam byly pořád nějaké problémy a my jsme pořád nemohli přijít na to, co to bylo. A reálně do toho auta třeba padlo třeba 50 tisíc kámo. Ale teďka funguje dobře. Tak já bych se vzal zpátky teda. Uh... Mám mi nějaký problém na motoru, kámo, to, to teď hrozně hapruje. To nevadí, já to chci haprující, mě to auto chybí. Já bych se tak to nepřepisuje, já se vezmu zpátky prostě. Kdo s tím teď jezdí? Jsem tam lenička od nás. Okay. Jsem tam lenička, ale reálně to auto jako vlastně ani po cestě nikdy nejelo, mm. protože to vezme se, jako se na tréninku a jezdí se na tréninku. Ale vlastně je na ní celolák, je na ní body kit, je tam nový shifter. prostě podvořil. Ve se podstatě to auto se postavilo nějakým způsobem celé, jakoby znovu ty věci. Okay. Že fakt tam na, musel nakoupit spousta věcí znova. Protože co si budem, my jsme v drift projektu dali těm autům docela dost zabrat. Jako lehce? Docela dost. Lehce? Uh, ano. Lehce ano. Jako... Já jsem čumím vůbec, že moje sice česká pořadí je. Moje, moje, to nevíš, že to víš, ale mě lehl motor. Ne, nevím. nevím. Fokus jsem tě s ním pod hlavou. Jako mě to trochu chybí, že teď nemám žádný auto, kterým bych mohl jezdit, a dlouhodobě jako zvažuju, že bych si koupil Zetko, ale nechal bych si ho jenom jako zvenku na čisto, mm -hmm. ne takový ty vaše... Rozšíření, um, no že víš co, Moravskosleský tuningy, ale, ale spíš jenom tak jako, že decentně. Ale ono je problém u Zetka, že když jsi rejdy, tak buď existuje GKT, co ti dodá jako Trošku větší úhel. Mm. A potom už je jakoby FAT uh, Lock Kit, což už je rozšíření toho auta strašně moc. V tu chvíli to funguje jako brutálně. A Ti, Až přijedeš k nám, já ti půjčím Z, nebo to druhé Z, mm. protože to bylo vlastně identické. A svezí se v tom a, a uvidíš, že to auto je, jak kdyby jsi zhrál Carix Drift a nastalo si ready, že se nemůžeš přetočit. Jo, jasně. Je to fakt jako mega easy. A strašně si to zalíbí. Ale musíš to v tu chvíli prostě rozšířit, což je jako dojeb. To se moc nechce upřímně. No. Ale my jsme se Sozonzo bavili, jestli já odbíháme teďka od tématu, ale myslím si, že nám to odpustíte, protože jsme se dlouho neviděli a natačím po dlouhé době. Ale jestli bys chtěl jako Zetko, což je vlastně v dnešní době podle mě nejlevnější 300 konové auto. Hmm. Tak si myslím, že když se koupí okolo 200 tisíc, dá se do něho v rozmezí 70 000 až 120 tisíc korun tak máš jako fakt funkční auto, ze kterým bude sranda prostě. To to by asi mohlo být. Takže to bude druhá challenge? Uvidíme, možná bychom neměli předbíhat a měli bychom se vrátit kdy v projektu. Přesně tak. Protože ty jsi tady měl něco na srdíčku. No ne, tak já jsem chtěl hlavně zodpovědět všem tu otázku, že jo? protože pořád se někdo ptá, kdy bude drift projekt. Jo, to bude... nevíme. <laughs> to jako to vám to. Já vám... to úplně tady tlačí. Ale uh, spíš je to o tom, že já chci tohle video natočit i proto, aby jsme si stanovili vůbec nějaký začátek protože jste do toho by strašně dlouho kopem. Mm. A je pravda, že prostě oba dva jsme teďka fakt jako brutální vytížení. A když jsme si jako hodně i volali a tak, a teďka na to prostě nebyl moc prostor, že? Myslím si, že by bylo fajn už prostě začít nějakým způsobem do toho šlapat. Protože upřímně mě baví to, co děláme, to, že stavíme 92, to, že děláme Z a tak. Ale vždycky, když jsme byli spolu, tak to byla prostě totální prdel, chápeš? Mm, to jo. Prostě byla to sranda, byl to punk a bylo to nás, bylo to vás a bylo to prostě mega. Vlastně jsme ani nikdy pořádně nechystali ty scénáře, že jo, jsme se o tom bavili. To ne, ale to je věc, která mě třeba trochu štvala, jakoby ono Čas samozřejmě, to ta série být. musí být takový trochu punk, že jo? O, tom, o tom to celý je, ale já bych třeba chtěl být tady to naplánovaný už trochu víc, protože těch projektů jako obecně kolem YouTubeu i mimo YouTube mám fakt hodně a úplně nejradši bych byl, kdybychom to byli schopni natočit tak, že na týden přijedu a co den to, to video natočíme prostě pět až sedm dílů jako do foroty a potom postupně můžeme vydávat. Cool, no. Jenže Pro... tam je jediný problém, já jsem na tím uvažoval. My můžeme točit challenge a ježdění a nakupování aut a věcí, a ta montáž vždycky jde v skutku jakoby trvá, jo? No jako, musíme tak... to vymyslet nějak, abychom to prostě sladili. Tak kluci prostě na těch autech můžou pracovat přes noc, ne? Nebo jako, kde... <laughs> Ahoj, Hane, zdravím tě. Hane, můžeš pracovat přes noc? Vadilo by ti to, kdyby si pracoval přes noc? Ale já jsem si myslím, že se tohle video mohli využít i k tomu, že nám klidně všichni, kdo se těší na Drift projekt, můžou psát i díly, které by chtěli třeba natočit. Klidně. To si myslím, že by mohlo být fajn. Protože my máme už vymyšlený nějaký začátek. Chtěl bych to trošičku situovat vízo takové jako do challenge a do show, protože jsem si všiml, že brutálně lidi bavili ty challenge. Jo, to. Jo. Nejvíc podle mě jakoby vzpomíná hodně lidí, co já vím, tak vzpomíná hodně na to, jak jsme natankovali do těch petek. Jo. <laughs> a jeli jsme, kámo. To bylo prostě super. Samozřejmě, když tam to nemá společného, ale já si myslím, že ten drift projekt byl i oblíbený díky tomu, že to bylo právě o těch challengech a tedy o těch srandách. Myslím si, že jo, tak tam nemůžeme, jako ve chvíli, kdyby jsme si dávali challenge proti sobě, tak víme, že ty většinu těch challengech vyhraješ, protože se tomu věnuješ aktivně Jasně. a už nějakým způsobem ty auta ovládat umíš. Já jsem pořád, jak jsem říká, rekreační drifter. Ale <laughs> úplně se mi vrací ty flashbacky. A jak jsi to řekl, pamatuješ si, Uh, jak nikdo nevěřil tomu, že jsem na poprvé zajel mezi ty sudy? A teď se nezajel na poprvé mezi ty sudy. Jo, jo, jak si… Jo, pamatuju, jak… Jo, na poprvé, jak se zajel mezi ty sudy. Počkej. Ne, bylo to… Fakt, to bylo na poprvé. To bylo na poprvé. To <laughs> bylo na poprvé. A dost. To bylo… <laughs> a dost. To bylo, <laughs> bylo na poprvé. Já jsem tam byl přece ze strandy a ono to jo. vyšlo. Ze strandy a na poprvé a vyšlo to a přesně… Počkej, chceš říct, že ne? Jak to bylo na nejblíž? Ne, to říkám, že na poprvé si tam normálně Ne, na poprvé normálně. Lukáš řekl, že hej, ze srandy tam zajedu prostě jako. To nedám. Ale ne, a, a teď tam jako najel. A na poprvé tam normálně fakt byl? Jo, normálně na poprvé, kdyby se chtěl zeptat. Na poprvé. Ne, Vážně to bylo Počkej, to byl skvělý flashback. Nebylo, když to říkám, že jsi na poprvé. Jestli dáš tohle, tak... Tak co? Tak co? Počkej, tak co? Ne, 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 tak Co? Ne! Jestli dám tohle, tak co? Řekni! No řekni ty! Já nevím. Ne. Uklidíš mi bávo. Vapka, okay. kokpit, všechno, vysavač. Pojď! Okay. Každý dva pokusy? OK. Pojď! Kámo! Kámo! What? dal papír možná tak, ty vole. <laughs> to si děláš no. Nebylo to na podruhé, ani na potřetí. Bylo to... Počkej, počkej, počkej. Na poprvé. Když jsme zmenšovali ty sudy, no. tak na tu nejmenší úroveň jsme se přece, přece vsadili o něco, co to bylo. No a bylo to na poprvé o tebe. A dost. Dobře, odcházíme od tématu, já mám flashback a ty si z toho děláš prdel, vole. Prozradíme jim aspoň auta, to asi můžeme, protože jsme to řekli tisíc. Tak kr. ono to je asi úplně jasný, prostě 36 už jsou drahý a dělali jsme to s nima, tak zkusíme 46. -ky. Jako za mě je to nejlepší varianta, kterou můžeme pokračovat, protože... Ale nebude to kompost, jakože... No počkej, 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 počkej. Víš, jak bude první díl, já jsem ti to psal. První díl, to vám můžeme líknout, bude začínat tak, že budeme losovat, kdo si koupí jako 46. -ku. To znamená, je klidně možné, že já si koupím kombíka a on zase koupí kompakta. Když to bude kompakt, tak já tím prvním dílem končím, zapálím ho na plácku u tebe za dílnou a řeknu, vidíme se u třetí série. A ty si můžeš upravovat prostě svoji 46. Kamo, já bych to strašně chtěl tam v tom otřesném 46. kompaktu, kámo. Já jestli něco fakt nemám rád, jako designuje, tak je to kompakt. Ale 36. není tak hrozná. Není tak hrozná. Fuj, hnus, to je nejhnusnější BMW, který kdy vzniklo, společně s ano. kompaktem a novou ano. sedmičkou. Ano, ale 46. je fakt jako průser. Extrémní, ale... To je stejný. To je, počkej, 46 má ty kulatý... Yeah. Ten nejhorší ever na světě. Já nevím, tak prostě, co když si to vlosuješ, vole? No tak to auto zapálím. Já, já, já fakt to myslím vážně, já ho normálně zapálím. Před dílnou vyjedu, polu to benzínem, zapálím, potřesu ti rukou, řeknu, zavolej hasiče, Mko, zavolej hasiče, já jedu domů a sednu do auta a pojedu domů. Já nebudu natáčet v kompaktu. To ti garantuju, prostě neexistuje. Ok, no tak to uvidíme, co se stane, no. První díl uděláme tak, že si budeme losovat a potom vyrazíme každý svojí cestou hmm. a pojedeme si koupit ty auta. To podle mě bude jako... Bude to zábavné, protože já nechci, jsi mi psal, kolikrát mám našlé auta, ale já je nechci hledat. Já chci sednout k tomu internetu, kamo, hmm. sednout do toho auta a jít to, to nakupovat. Takže pojedu s tebou do Polska. Ne, no já bych možná by mohl hitka, nebo spolu, a nebo uvidíme. Co myslíte, měli bychom v první díle spolu kupat ty auta, anebo bychom měli každý svoji svoji ale trasu? A koupi? takhle, jakože já, když pojedu sám, když pojedeš ty sám, tak ty si sedneš do otahovky, a to bude se temko a pojedete pro auto. Když já pojedu sám, tak si půjčím podval, sednu si na zadní sedačku v A8, Martin bude řídit, nechám se odvíst klidně až k polskému moři. Počkej, ta osmička má tažné, nemá. No jasně. Nemá. Ta a osmička má tažný. Já už jsem za ní normálně jezdil s vlekem. Počkej, já ti ukážu fotku. Okay, když Takže jako my... mě... mě vyjede spod tažné. Jo, David, ne. David Kubert mi dohodil totiž kola na A8, tak jsem si vzal hezky vlek. Normálně jsem si odvez kola na vleku. Ukaž, že to tam je zapojené. No ok, každopádně jenom napište. Tohle je bude takový intro díl, my jsme... Chtěli... Já si to udělám hezký, vy se klidně mostře v odtahovce. Já, jako mě stačilo to, že jste jeli z Frenštátu do Pardubic pět hodin dneska. Čtyři a půl, no. S přestávkama asi. Tam v tom nemusíš dát vůbec, protože tam si zapneš masáž, chlazení, asi zapnu televizi. Jsem v pohodě. Ale to je v pohodě. No, Ale tohle, tohle, berte jako intro díl, aby jsme se vůbec pobavili o tom, jak to budeme celé natáčet, jak to budeme dělat. Takže napište nám i rovnou, krom dílu, jestli chcete tady jen spolu pro ty auta, anebo jestli ho jedem každý koupit sám. To už je rozhodnutý. Takže jedem každý sám. No tak jako, nebo takhle, můžeme jít spolu, ale můžeme jít každý svým autem. OK. já s tím nemám vůbec... A tak nemůžeš dát kouly třeba, nemá Lada kouly, že bys tam jel žigulem. Tak to bych kamo přijel třeba jako za měsíc. Podle mě byste měli napsat, jestli byste něco takového chtěli vidět. Ne, to by asi nemohlo táhnout, že jo? Hmm, hlavně to nemá, takže ne. Hmm. Ale máme ta oktávka má teďka ne. Máš oktávku? Mám oktavku, ve, ve, dvojkovou oktávku, kámo 1.9. Máme to na natáčení a je to takový náš dělňas. Nice. Je to skvělé auto, ale zase odběháme od tématu. Ale Dobře. je to skvělé auto, a ne. Když se do toho vrhneme, Podívám se do kalendáře. Ne, ten jako poslední týden v červnu, jako 27 až 30 třeba, vyšlo. My máme prvního event velký, ale 27, 28, 29 bychom to mohli. Tak jako... 27 až 29. Takže to zapisujeme do kalendáře, jo? To, ale to tady lidem neříkej, protože ty, když to lidem řekneš, tak budou čekat, že jakoby To je natáčení. 20, 29 dotočíme a 30 je, bude video. Je důležité říct, že to je natáčení. Co je podstatné, Honzo, tak už budeme v nových prostorech, hmm. že jsme teďka dávali video, že končíme na garáži. A vlastně tohle je první informace, že bude mít nové prostory, bude mít kousek od garáže. Okay. A budou to mnohem, mnohem větší prostory, takže tam si budeme moct ty auta reálně postavit konečně vedle sebe a ne tam být v mačkaní prostě v jedné dílničce. Terbry. A budeme na tom moc makat. A hlavně, co bychom měli potom udělat, a to si myslím, že je škoda, že jsme nezrealizovali u drift projektu jedničky, byl ten sras. Hmm. To, to byla to podle mě velká škoda, že jsme to neudělali, protože si myslím, že by to bylo fajn a můžeme to udělat konceptem nějakého driftového tréninku. Můžeme pronajmout nějaké letiště, nějakou plochu a můžeme tam dělat sraz, aut, uděláme tam nějaký grill prostě a můžeme jezdit, vozit drift taxi, jezdit spolu a pozvat pár to zajezdíme prostě všichni. To si myslím, že by mohlo být docela cool. To by mohlo být dobrý. No a co se týká motorů, tak půjdeme asi benzíny, nebudeme vůbec řešit diesely, ne? Jako, když by to šlo, tak bych to asi řešil tady tím. Mně by se líbilo, a to si můžeme zase losovat v tom prvním díle. Je samozřejmě 2,3, 2,5... 2, 2 Máš výhodu, že ten diesel už budeš mít oturbený, takže jenom dáš větší turbo. A, ale, ale... Spodku víc, víš co? Což je jako. Já nevím, mně se driftáky, co jako jsou v dieslu, mě se to moc nelíbí přímě. Hmm. Ale můžeme klidně zkusit o, buď zase losovat, anebo si vybereme motory, buď dva, nebo 3 litr. To jsou dva konkurenčně dost schopné motory mezi sebou, ale o 3 litru traduje spousta věcí, které kvůli mazání a tady tím věcem. A můžeme je buď to rozbourat, nebo právě ukázat, že to tak opravdu je. Jasně. Protože ty motory trošičku víc trpí. Můžeme si to všechno ukázat. Takže můžeme to pojmout i takhle. Co cena vlastně aut teď mi napadá? Necháme to jakoby úplně random? Já vůbec nevím, jako za kolik Nelebo se za, budeme losovat prostě. Jak? Jako nějakou částku, do které se musíme dostat. Budu jezdit po celém Polsku. <laughs> a mně se líbí, počkej, a, a, tak ty to zvládneš, ty jsi taky takový vexlák, jakoby ve slevňování aut, že to jako zvládneš ukecávat. Já neukecávám právě. Ne? Přijdu a koupím. Kecáš, kdyby to chtěl střih na MK. Dvě hodiny zpátky do no tři. MK, ale no tak, tak jako za 30, to je jaková kamarádská cena. Každopádně MK je ten klučina, který skákal do pole, to je legendární. Přesně tak. legendární věc. On, on, mi říkal teďka nedávno, že, že když se skočil do toho pole, si myslím, že jsem úplně brutální idiot, protože jsem byl na tom nasraný, že? A to bylo hlavně proto, že my jsme se vždycky strašně dlouho domovali na díl a já jsem kamom, já jsem já se zhroutil svět, když jsem viděl to auto letět do toho pole, kamo. Já jsem to viděl, jak kamo letí a já úplně. no prostě to se nestalo teďka. Ale zase na, na ten díl byl docela zábavný. Já jsem nevěděl, že, má, že jako MK nemá řidičák ještě. No. Prostě si chtěl půjčit auto, jak jsem mohl půjčit, že Co se vlastně teda jako v skutku stalo? No nic, tak jako říkám MK, hele, jednička, max dvojka, jo, ale zkus to klidně na jedničku, dej si nějaký donaty a to. A on, jo, jo, jasně, jasně. A teď jako jel, dal si na jedničku nějaký kolo, říkám, dobrý. A teď se jako otočil, jednička za dva. A ty to jako zatáhl, dal plyn a najednou prostě jenom, jako jsem viděl, jak jede, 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 a, a teď jsme jako jeli směrem ven, a Mko nebrzdil nic, a prostě tam jako Dal brzdu až pozdě a zahučil do toho pole. Kámo, nejhorší okamžik. Jo, ale ne, protože mě To bylo jedno úplně. Já bych věděl, že máme chladiče a tady... Teď už to děláme tak, že máme nahradní díly sebou, hmm. že jo? Ale v té době jsme to prostě nedělali. Ale nakonec říkám, ten díl byl mega, protože jsme to užili v jednom autě. Mě to ale... nevadilo naopak jsme to měli jako super. jedno auto, které fungovalo, jo, takže jo, jo, to bylo jo. fajn, jako to bylo byl jsem s tím v klidu. Jakože mě to, mě to bavilo mega ta série a je vůbec husté, že to tak jako bouchlo. To je podle mě jedna z nejsledovanějších autičkářských sérií. Překáku určitě. Ta jako, nejsledovanější autičkářská série podle mě v Čechách. My, my vám za to samozřejmě děkujeme, ale mě se třeba kolikrát lidi ptá, jako, jak jsme to dokázali, a já říkám, že nevím, že prostě jsme točili prostě for fun, jenom upravování auta. Jako, Večer, když děláš, jako, co, tě, co tě baví, já jsem to hrozně chtěl zkusit, viděl jsem, že video u mě, kde se učím, jako, nebo kde poprvé zkouším to, to, to driftování, tak má jako přes milion views, tak jsme si pak řekli, že jo, teď... Já jsem se trochu kopal k tomu, aby si začal natáčet na YouTube. To je pravda, já jsem vlastně... Spousta lidí se mě i ptal, když jsme se seznámili, a to bylo vlastně na tom eventu v jo. My Bratislavě. jsme se sem, Poznali jsme se v Bratislavě na eventu právě od Monstru a tam jsme se domluvili, že něco natočíme, tak jsme natočili. Já jsem tě pak že ho kopal k tomu, aby si začal jako natáčet nějak pravidelně a pořádně z to, pořádně z to otevřel. No, to je pravda. A teď jsme tomu propadli úplně. Ale já ti za to děkuju, protože mě se tak splnil vlastně jakoby i takový ten jakoby dětský sen, víš co, že točíš prostě o těch autech a, a, funguje to. To je prostě jako super. Jo, taky baví. Tam jako jediný, jediný co na tom drift projektu vždycky bylo jako nejnáročnější, je to, že jsme od sebe fakt strašně daleko a natočení jednoho dílu znamenalo prostě vždycky jako, jako minimálně dva pracovní dny, kdy jsem tam byl, protože jsem vždycky přijel, teď jako se to připravilo, zjistili jsme, že něco nefunguje na tom autě, opravilo se to, další den jsme celý den točili, třeba do noci, nebo některé věci se točily že tak, jo, i, tak, tak. i ráno, nebo jako brzo v noci, pozdě v noci. Takže jsem měl v podstatě nějaký třeba 12-15 hodinový natáčení, pak jsem přespal a další den jsem měl pryč. takže v podstatě jsem měl dva až 4 dny přesně vždycky jako zaplácaný, což samozřejmě uh, za normálních okolností, kdyby to byla moje primární činnost, tak jako úplně v pohodě na takhle náročnější video, ale tím, že těch projektů mám víc, tak to bylo prostě jako trochu náročný. Takže proto bych to chtěl, chtěl dělat i efektivněji a přichystat si ty věci, aby jsme věděli, že prostě po každý zvládnem natočit aspoň dva, tři, čtyři díly yes. na jednou, na jednu session během pár dnů, aby všechny díly byly ready, aby jsme měli ready všechny challenge a nemuseli jsme čekat protože jako to co by se mělo změnit v téhle sérii kterou vydáme je to že nezačneme vydávat dokud nebudeme mít třeba čtyři nebo pět dílů v šuplíku. Já jsem, já jsem pro, protože potom to znamená, že to bude vycházet pravidelně jako a, a nebudou tam jako velký problém. A nebudou tam jako x měsíční prostoje. Sice to znamená, že jako, když bude zima, tak pořád budou vycházet díly z léta a potom bude léto a budou vycházet díly ze zimy, já si myslím, ale prostě ničemu ale ničemu to nevadí, jako a pro nás to bude lepší a pro vás to ve finále taky bude lepší, protože nebudete yes. čekat jako půl roku na díl. Yes. Já jsem úplně, úplně pro. Ono je je spousta jakoby a, a vždycky se mě lidi ptají, jako, že se živím YouTubem, ale ono reálně, prostě podle mě jako autičkářský YouTuber si nejsi schopný se uživit jako YouTubem. Hele, takhle, já jakože jsem autový YouTube, jsem, já to teď říkal v jednom z posledních videí, že jako vlastně pro mě autový YouTube jako pro zábavu, že tady je spousta tvůrců, kteří se tím jako živí full-timeově, si myslím, který... Myslíš, že někdo dokáže jakoby jenom z toho, z těch YouTube -many jako Určitě, tak z YouTube a z reklamy jsou tvůrci, že jo, který mají třeba jakoby YouTube reklamu a mají třeba dvě, dva reklamní vstupy vyloženě jako v té sérii a to věřím, že se jako zvládnou uživit a, a je to v pohodě, ale tím, že já jsem YouTube jako pro auta začal spíš jako hobby projekt, tak já to mám tak, že ty reklamy jsou pro mě fajn, protože zaplatím lepší produkci, zaplatím kameramana, editora, který to udělá a nějakým způsobem se mi třeba zaplatí jako čas. Hmm. Ale na autovém YouTube nejsem nejsem prostě v zisku. Je to spíš jako, že mi ty auta baví a když už se je kupuju, rád je zkouším a všechno, tak aspoň můžu sdílet ten můj automobilový yes. život. Jako je možný, že to někdy jako překlopí, ale v České republice. Víc, je podle mě problém, jasně, pokud točíš recenze o autech a půjčuješ si ty auta, no jasně, tak, to, to je, protože relativně ty jakoby nemáš náklad. Jo, ale... Ne, to je pravda, jako takhle, když bych dělal recenze na auta, který teda jako dost často děláme, uhum. to, je, to je pravda, tak ty můžou být v zisku, jako když to vezmeš tady z toho, tady z toho hlediska, to je jako úplně bez, předby, úplně bez problému. Ale já kdybych chtěl dělat autový YouTube, tak to chci dělat tak jako to dělají některý youtubeři v zahraničí, že prostě Koupil jsem si nejlevnější past a teď uvidíme, co se stane. A koupíš se prostě M5-ku, e 60 a tu upravuješ a zkoušíš, jako, co se s ní stane. Mm -hmm. A když se ti rozbije, tak prostě bereš ty prachy, co ti to jako vydělá a dáváš do yes, toho. Yes. Protože tady, aby ses jako tím vyloženě uživil a měl to jako primární job, tak musíš dělat recenze a ukazovat prostě jako cizí auta. Ale pokud si kupuješ auta, tak jako třeba já, tak to je jako totálně nedělá. jdeme se projet, že ona natočí nějaké video. A teďka, vím si, že když točit driftové video, mm. a jenom teďka už tím samozřejmě lepší pneumatiky, tak je to samozřejmě to je rychlejší všecko, a ty jedny pneumatiky na pár koleček tě prostě stojí třeba 4 000. A ty nejsi schopný tohle prostě vyřešit. Samozřejmě teďka kluci, doprava, jo, odtahovka a věci. Takže ono to prostě tak je, no. Ale já si myslím, že to nemůžeš prostě dělat pro peníze autíčkářský kanál. Za mě. Je to složitější. Jako za, za mě je to prostě dost těžké. To by si přesně musel kupovat budgetové auta za 5000 korun a dělat na tom jako homemade úplně to dokonce někdo dělal. A možná by se ti jako vracely ty investice do toho auta. Ale pokud kupuješ prostě. Jako můžeš. Autový YouTube můžeš dělat jako primárně biznis, ale je to spíš o tom kontentu, hmm. který chceš dělat. Jako to máš stejný s jakoukoliv jinou tvorbou, jako je to stejný, jako kdyby se natáčel videa o Uh, nemovitostech, no, ale jasný. na každý video by si potřeboval koupit, no, jo, věc, tak, jo, jo. Dámeš, tak to, to je něco jiného, než je ještě budeš ukazovat. To takže. Je pravda, no. Ale nikdy jsme to primárně nedělali proto, když se nám jako zaplatila ta produkce, tak jsme byli jako rádi, si myslím, z toho v projektu. Já jsem to dělal jenom proto. Já jsem to dělal jenom pro peníze. A Jinak bych to nedělal. Ok, já si myslím, že jsme probrali úplně, úplně všechno a můžeme se těšit na první díl, který budeme natáčet. Není to vydání, jak jsme říkali, je to. Já bych tam to na tom, protože jako se stejně změní ještě dvakrát. Ne, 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 už ho ne, právě o, berme to jako takovou, takový závazek, že jsme si to jako řekli mm. a musíme se do toho vrhnout. Hlavně teďka je ten trh jako dost plný těch 46. Je tam toho fakt jako hromady. Takže naše příležitost. A můžeme si jako hodně vybírat. A samozřejmě tím, že je hromady, tak můžeme i jako dost zkecávat, Co si budeme. To dobrý. To Takže hodně. si myslím, že by to mohlo být fajn. Já se na to strašně moc těším. Už mi to jako chybí. A uh, těším se na to, protože já jsem se o tom bavil i s Alim, že třeba my dva, jako když točíme spolu, tak je to prostě, je to cítit, že prostě to spolu jako dělá, děláme ty videa a baví nás to a dáváme to ven prostě, tu energii z toho, víš co. Že to není prostě takové, jako jo, postavíme se před kameru, něco tam řekneme a, a dobré. Jsem to tak jako, nikdy jsem to tak nefiloval. I to první video, že vlastně učím se driftovat, by, já jsem se tam na to teďka kámo za dokonalosti dívat, tam jsme opět víš co? Ano. A úplně, úplně se to vlastně všechno posunulo úplně, úplně kam jinam. Takže já jsem rád, doufám, že si koupíš to Zetko, já tě budu intenzivně hledat. Dobře. Jo? Dobře. A budeš s ním jezdit. Tak jako chtěl bych, víš. Jako bylo by fajn, protože... A nebo si koupím další piano, ještě nevím, <laughs> jsem se nerozhodl. Já jsem chtěl totiž klukům koupit taky piano, že bych, měl, že bych si koupil jako ještě dvě. Tak si kup piano s tažným a můžeš zatím tahat to Zetko. No piano máte, to co mám, tak tak má tažný, ale čiž, čiž může táhnout maximálně kil... tunu, takže to neví. to podle mě bude jako super. Tunu brženého vleku, takže to je tak na labuť. Jako no. Na labuť je to asi fajn, ale jinak to... Jinak to moc nefunguje. Budu se ti po nějakém dívat, doufám, že ho brzo, brzo budeme kupovat. Uvidíme. Tak jo, tak tohle je asi všecko, co se týká otázky, kdy bude drift projekt. Já si myslím, že vám to řekli mnohem, mnohem víc, než jsme jsme vůbec plánovali. A vidíme se u prvního dílu s drift projektem. Každopádně, teďka jsme tady s Honzo natáčeli i uh, nějaké ankety autičkářské. Mm -hmm. To vyjde u tebe na hlavním kanále. hlavním kanále. A potom jsme točili Piano versus Lada a to vyjde na autičkářském. Přesně tak. Tak jo, děkuji, rád jsem tě viděl, Kámo. Taky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau. Čus. Já mám teďka dokonce na garáž dva ty. A druhý máš volný? Druhý mám volný. Chtěl bych udělat skok do dálky s tím autem. To, to by strašně bol. na tom podvozku, který Já tam si bude. myslím, že jsme nad tím uvažovali. S tou sedačkou. Nebo volant za tisíc korun a volant za pět tisíc, jestli tam bude znatelný rozdíl. Bude. U volantu za tisíc za pět tisíc garantuju, že jeden bude plastový a bude dělat tohle. Ukáži na podvozku by se šetřit nemělo a na volantu by se taky rozhodně nemělo šetřit. Kámo, 36 jsme koupovali z totálně low budget dílu. To je pravda. A fungovali? jako jo, no, ale jako asi, by mě to zajímalo, protože auto s kompresorem jsem neměla, se. ještě. Here we do it again, hit the gang at the red gang. Hooked on fucking dance, bitch. I'm in the fucking dance. Too sick so to ain't got no friends. little pussy get his waist but do not hit my bitch. I'm make just here this live quick.